Jsme v Labáku na levém břehu a dneska si chceme užít lezení. Vybrali jsme přímou údolní stěnu na Jeptišku, která je za 10B, je z roku 2011 od Andreje Chrastiny. Už předtím větší část té cesty existovala jako údolní stěna a dolejzala se pak něčím lehčím. A tady to vede hezky přímo v té linii, takže se nikde nedře lano, úplně krásně se to leze a má to úplně famózní kroky od začátku do konce. V cestě je poměrně dost kruhů a borháků, ale první je docela vysoko, jde se tam po chytech, pak se stoupne na takovou polici a chyty se zjemní, takže cvakání už prvního je trošku nepříjemný, ale je to spíš jako psychická složka, než by tam něco opravdu hrozilo. Pak se vlastně jde dál. Další kruh je docela v pohodě. Pak jsem měla docela problém se třetím kruhem, že je zase hodně daleko od druhého a i jsem tam spadla. Takže to je docela polet. Ale když člověk ví, kde jsou ty chyty, tak prostě není to nějak nemožný, není to nějak ani moc natejkací. Je to takový mírný převis. Pak se doleze vlastně do takové vodorovné spárky, kde mi krásně drží žáby, takže si tam prostě odpočinu. No a pak přijde taková zajímavost té cesty, tam takový dynamický krok, pro mě je to prostě skok na férovku. Pavel? To se právě říká, tyjo, proč se učit takový ty dynamický kroky a bouldry, že to na skále životě nepoužiju. Šup a mám to tady. Vypadne mi tam ruka, nohy, stejně je to madlo tak dobrý, že se i na jedné ruce krásně dá udržet. Spíš je důležitý se do toho správně odrazit, abych tam dolítla, no. A dál pak se chyty dost zjemní, až jako hodně zjemní, na takové malé lišty. V té lištovací pasáži je poměrně dost, jako poměrně malých chytů a je trošku těžký najít si ten svůj způsob, který brát, nebo v jakým pořadí, i jak jsou prostě všude vlevo, vpravo. A z těch lišt, vlastně z těch nejjemnějších, by se měl nějak jako cvaknout kruh, nebo jsou nejblíž. Když se to nepovede, tak se prostě padá. Padám. Jo, nějak to předtím držel líp, ale nevadí. Ale naprosto v pohodě a bezpečně, vůbec nic tam nehrozí. Pak se doleze do no-handu, ale ještě to není jako všechno, protože za 6. kruhem má tady ta cesta dvě varianty. Jedna jde úplně doleva za hranu, do cesty, která se jmenuje Údolní hrana. Logičtější teda je jít přímo
ale to si člověk ještě víc zaleze, protože to už je za 10B. Když se povede vyšvihnout se tam na polici, na takový předvrchol, tak se člověk už jako může rozhlídnout po kraji a už má trošku takový dobrý pocit, že něco jako odlez. Prosím, teďka hodně povoluju. Pak se teda jde dál a tam prostě pro mě začíná boj o život, protože tam prostě každý cvakání je pro mě jako hrozně těžký. Dělala jsem tam hrozně věci, abych cvakla prostě další borhák. No já myslím, že to opravdu na hraně pro mě udělat všechny ty kroky. Úplně tam slepuju po malých kousínečkách. Můžu spadnout, mi přijde úplně všude. Takže bych tuhle cestu chtěla vylízt v kuse, tak bych určitě ještě potřebovala trénovat. Mě ta cesta zaujala, na jakou krásnou věž vede, která už je prostě vidět ze zdola, ze silnice. Taková jehla předsazená před všechny ostatní ty masívy dlouhý. To si myslím, že takhle vylízt si sportovní cestu na věž se jen tak nepoštěstí. Pak když jsem byla nahoře, tak jsem z toho měla hroznou radost, že jsem si to prostě prolezla, že to nějakým způsobem reálně je možný dělat tam ty kroky, takže i vylízt. Pak co jsme si prolezli údolku, tak jsme se pustili do úplně tady nejstarší cesty na Jeptišku, i jedný z nejstarších Labáku, kde jsem si zakládala smyčky, provazovala hodiny a tak. A ještě jsem si dala takovou výzvu, že to polezu bez bot, protože tenkrát takovýhle možnosti nebyly. A byl to úplně jako jiný pocit z toho lezení. A přijde mi jako krásný, že na tady tu věž vedou prostě úplně těžké cesty, sportovní a zajištěný, kde se fakt může krásně padat. A zároveň tam vedou cesty, kde si prostě člověk hledá, kde založí, jak se tam dostane prostě, jak se tam vyšvihne. A pak se prostě potkají nahoře dva lezecký světy a všichni se můžou kouknout do dálky a být prostě, radovat se z té přírody a z toho pocitu být nahoře. Všechno lezení je fajn. Já zatím jako objevuju různý směry lezení, třeba prostě po ledech, po horách, po boulderech a baví mě to všechno má něco do sebe. A určitě si myslím, že všechno tohle je jako dohromady lezení a nic bych jako z toho nevynechávala.
ať si pak jako každý vybere, co teda chce dělat, ale ať se jakoby všichni respektujou navzájem.